Dobrý večer, já vás tady vítám u příležitosti 41. přednášky Unie grafického designu. Jejíž téma je digitální publikování, publikování na mobilních aplikacích, na mobilních přístrojích, pardon. Přednášejícím je pan Martin Lehr, dlouholetý fanoušek platformy Apple a expert na digitální publikování, vám řekne více. Díky. Dobrý večer přeji. Moje jméno je Martin Lehr a vy nic nevidíte, gratuluju. Tak, to už je něco lepší. Takže ještě jednou dobrý večer, děkuji za tuto hojnou účast, pevně věřím, že pokud vás překvapím, tak jedině milé informacemi, které se tady dneska dozvíte. A bavili jsme se o tom, jak to udělat s otázkama. Já budu velmi rád, pokud se budete ptát a budu vám rád odpovídat, pokud budu vědět. Počítám s otázkama na konci, ale pokud budete mít někdo potřebu se ptát v průběhu, tak počkejte prosím na mikrofon, ale ptejte se klidně i v průběhu, v okamžiku, kdy vás to napadne, ať otázku třeba nezapomenete do konce mojí přednášky. Jak už bylo řečeno, nějakou dobu, kde jsem já, nějakou dobu se již zabývám platformou Apple obecně, nejenom počítači, ale od té doby, co Apple přišel i s mobilními zařízeními, tak i s iPody, iPhony, iPady a podobně. Nějakou dobu jsem se živil tím, že jsem psal jak od Apple, tak obecně o IT a telekomunikacích. Rovněž jsem asi 10 let pracoval pro místního distributora, prodejce Apple Quentin. V posledních více než 3 letech se starám ve společnosti Optio o digitální publikování, takže tam jsem nazbíral zkušenosti, o kterých tady chci hovořit dneska před vámi. Jenom upozorňuji, nejsem grafik, nejsem ani DTP operátor, takže neptejte se mě příliš do podrobností, jak třeba udělat něco hezky, já to můžu udělat technicky, na to, aby to někdo udělal hezky, tak na to u nás v Optio naštěstí máme lidi. Máme tam řadu DTP operátorů, jsme poměrně rozumně vybavení, umíme udělat na klíč to, co tady vlastně dneska uvidíte, protože součástí dnešního večera bude, že vám budu i ukazovat, co jsme u nás za ty 3 roky vytvořili. A v podstatě skoro všechno z toho jsme vytvořili my přímo u nás ve firmě. Kromě toho, že fungujeme jako DTP pro reklamky, děláme třeba pro Pražskou zoo a podobně, tak se specializujeme několik let na jedno z řešení pro digitální publikování na Adobe Digital Publishing Suite. Vítáme tady z Adobe Michala Metličku, jeho příchod na scénu výrazně zkrátil moji prezentaci, kde jsem musel škrtnout půlku zajímavých slajdů o zkušenostech s DPSkem. Je příliš blízko. Za těch 3 roky, za ty skoro 4 roky, tak jsme dostali řadu aplikací na nejrůznější story, a stejně tak jsme vytvořili spoustu publikací pro interní použití našich zákazníků. To znamená v okamžiku, kdy potřebovali vytvořit prezentaci obchodní typicky, která se prostě nesměla dostat někomu do rukou. Pomáhali jsme prodávat nějaký velký barák, respektive velký komplex baráků. Zákazník chtěl udělat publikaci, ve které představí ten celý komplex s informacemi o nájemcích, s informacemi o výnosech a podobně, což jsou všechno informace, které se samozřejmě dávají ven jenom pod NDAčkem. Takže jsme pomáhali vytvářet, nebo vytvářeli jsme takovéhle publikace, které prostě neskončí z principu na storu, ale je to z našeho pohledu velice zajímavý způsob, jak využít digitální publikování. Neznamená to digitální publikování jenom dělat časopisy nebo případně výroční zprávy, lze to použít pro takovéhle méně obvyklé věci. No a protože jsme se u nás v podstatě až nudili, tak jsme, kromě toho, že jsme vydáváme věci pro naše klienty, tak jsme od začátku tohoto roku, od března, začali vydávat také vlastní digitální hudební časopis Headliner. Doufám, že jste se už s ním třeba i někde potkali, pokud se o digitální publikování zajímáte, nebo o hudbu.
O čem se tady vlastně dneska budeme bavit? Budeme se bavit o tvorbě publikací, časopisů, výročních zpráv, kuchařek, udělali jsme jednu kuchařku a dalších podobných tiskovin nebo digitálních tiskovin pro telefony a tablety. Nebudeme se bavit o tom, jak se dělají digitální noviny, protože to je z našeho pohledu disciplína úplně jiná, výrazně komplikovanější, do které my jsme se prostě nepouštili. Takže omlouvám se, pokud vás zajímalo to, jak udělat si opravdu noviny periodikum denní, o tom se tady dneska nedozvíte nic. Otázkou je, proč vlastně se pouštět do digitálního publikování. Pokud sledujete diskuze, pokud zaznamenáváte, co se děje ohledně obecně vývoje médií, tak jste si všimli určitých vln. Vždycky se také k tomu předpovídá konec tisku. Přišel internet, všichni se houfně vrhli na internet, začali tlačit obsah na internetu. Předpokládalo se, že tisk brzo zanikne. Tisk nezanikl a na tom internetu také ne každý vydělal, přestože tam někdy nacpal poměrně hodně peněz. Další podobná vlna, pevně věřím, že se podaří na ní vydělat řadě lidí, včetně nás, tak je digitální publikování, protože příchod těchto zařízení před 4 rokama výrazně změnil konzumaci obsahu. Do té doby vlastně jsme neměli zařízení, které by se dalo takhle pohodlně používat. Je to výrazně jednodušší, než držet notebook na klíně, prostě tablet si můžete vzít sebou v podstatě z kamkoliv. A zároveň ta velikost obrazovky umožňuje výrazně pohodlnější konzumaci obsahu než telefon. Přestože dá se říct, že příchod iPadu odstartoval vůbec vlnou digitálního publikování, jedno z prvních řešení asi vůbec dostupných bylo právě od Adobe pro iPady, tak postupně všichni zjistili, včetně vydavatelů, že vynechávat telefony z toho by byla chyba, protože ty telefony nosíme u sebe opravdu neustále. V podstatě je tady někdo, kdo nemá mobilní telefon? Děkuji. Telefony dneska nosíme u sebe všichni, velká většina lidí už dneska u sebe nosí chytré telefony a i ty dokážou zpřístupnit ten mobilní obsah poměrně elegantně, pokud se na to správně myslí, pokud se jde na to správnou cestou. O tom se také dneska něco řekneme, jak to nedělat, jak to dělat správně a nedělat to pro uživatele nepříjemně. Každopádně digitální publikování je jednoduchý způsob, jak dostat obsah na telefony a tablety s použitím obsahu, který už byl vytvořen v ideálním případě. Poměrně často zakázka je dostat tiskovinu na mobilní zařízení v podobě nějaké co nejbližší tomu původnímu vzhledu. Samozřejmě dneska letos obzvlášť zaznamenáváme i opačné trendy. Máme tady už minimálně jeden projekt, který začal nejdřív digitálně, Echo 24. Začal vlastně nejdřív jako web, potom jako mobilní aplikace pro tablety a teďko se dostane do printu, takže tam už je to, pardon, tam už je ta posloupnost opačná, než bylo zvykem, ale to souvisí s tím, že je to cenově přístupná záležitost výrazně jednodušší než tisk a následná distribuce. Digitální publikování na mobilních zařízeních z našeho pohledu nabízí také jiný zážitek než webové stránky. My se na to po celou dobu, kdy se digitálním publikováním zabýváme, díváme tak, že zpřístupňujeme na těch mobilních zařízeních časopisy. Je to z našeho pohledu skutečně časopis, jenom převedený do digitální podoby. Listujete v tom v podstatě podobně jako v tom klasickém časopise. OK, na telefonu už může ten zážitek být trochu jiný z toho důvodu, že má menší obrazovku a je potřeba se tomu přizpůsobit, ale my se na to stále díváme i z hlediska té distribuce jako na časopis. Vy si stáhnete vydání, které obsahuje od několika článků po několik desítek až stovek stran. Prostě s podobným způsobem, jako jste si dřív koupili časopis, tak dneska si ho stáhnete do zařízení a podobným způsobem ho konzumujete od A do Z. Takovýmhle způsobem například na web nechodíte, tam chodíte zpravidla kvůli nejaktuálnějším článkům. Samozřejmě v okamžiku, kdy máme krásné zařízení s barevným displejem,
který hraje, tak by byl nesmysl, aby to bylo jenom překlopení toho časopisu, je potřeba tam přinést něco navíc. Ať už video, audio, nějaké prvky interaktivity a podobně. O tom se řekneme víc za chvíli. A hlavně pak ukážeme v praxi. No a jak jsem říkal, poměrně zajímavou variantou může být i to, že u digitálního publikování odpadají náklady na tisk a na distribuci tiskových materiálů nebo tiskovin. Samozřejmě není to zadarmo. Není to tak, že byste se mohli úplně bez peněz vrhnout do digitálního publikování, ale například vy nikdy nevydáte zbytečně peníze za to, že vytisknete něco, co se neprodá, co se vám vrátí. Prostě v digitálním publikování neexistuje remitenda. No a když budeme porovnávat s tiskem, tak samozřejmě velkou výhodou je také přístup ke statistikám. My většina těch řešení dneska poskytuje nějakým způsobem, ať už vlastní statistiky nebo případně integraci některých analytických nástrojů, jako například Google Analytics, díky čemu, že vy máte poměrně přesnou představu o tom, co ti lidé čtou, co je zajímá, co je nezajímá. Můžete tomu pak přizpůsobit ten obsah, což u klasické tiskoviny v podstatě příliš nešlo. Při tvorbě toho obsahu pro digitální zařízení je potřeba myslet na to, že přestože toto zařízení umí poměrně dobře zobrazit i tiskové PDF a A4 a dalo by se to s trochou úsilí číst, tak je to tablet, není to jenom zobrazovač PDF a je potřeba se prostě tomu displeji přizpůsobit. Je potřeba se tomu displeji přizpůsobit, protože čtenář chce mít zážitek, který odpovídá tomu zařízení. Řada vydavatelů, zvlášť v počátcích pronikání do oblasti digitálního publikování, to dělala tak, že prostě vzali tiskové PDF, ořízli teda ořezovky a podobně, ale viděl jsem teda případ, kdy ani to neořezali a dali to tam včetně těch ořezovek. Každopádně distribuovali a prodávali v podstatě tiskové PDF. Na to, abyste si na tom displeji něco pohodlně přečetli, tak jste museli zoomovat, přesouvat, takže prostě tudy cesta nevede. Ten uživatel, zvlášť pokud ten obsah mu chcete prodávat, tak potřebuje mít zážitek, který odpovídá tomu zařízení. Takže pokud budete uvažovat o tom, že chcete začít digitálně publikovat, prosím, zahoďte myšlenku, že vezmete tiskové PDF, vysvětlete někomu, kdo o tom rozhoduje, pokud to bude prosazovat z ekonomických důvodů, že to je prostě holý nesmysl. Vy potřebujete vytvořit zážitek, který odpovídá tomu zařízení. Pokud to uděláte tak, že tam dáte to tiskový PDF, tak nemůžete vlastně nikdy tvrdit, že jste udělali adekvátní kroky k tomu, abyste prodali svůj produkt na tom digitálním zařízení odpovídajícím způsobem. Je potřeba myslet i na to, co jsem říkal už před chvílí. Každé to zařízení, byť pro publikování používáme shodnou technologii, tak má svá specifika a je prostě potřeba pro ten telefon udělat jiný obsah, pokud chcete, aby to ty lidi opravdu četli. Nejlíp se to ukazuje na špatných příkladech, omlouvám se panu Klímovi, který mám jinak rád, ale myslím si, že krásnou ukázkou toho, jak se to nemá dělat pro telefon, je dotyk. Protože dotyk dělá svoji verzi pouze pro tablet, ale to řešení, které používají Triobo, tak funguje i na telefonech. Takže vy si můžete do iPhoneu stáhnout dotyk určený pro tablet a čte se to fakt špatně. Jako není to příjemný zážitek, je to prostě, musíte zmenšovat, zvětšovat, posouvat neustále. Není to dobře vymyšlený. Kromě toho, že je potřeba se přizpůsobit té obrazovce, velikosti té obrazovky, je vhodné udělat to jednodušším způsobem, klidně i méně interaktivity, například galerie, není nutné dělat klikací jako, nebo swipovací jako na tabletu, protože to zařízení prostě používáme jiným způsobem. Typicky s tím tabletem, když pracujete, sedíte, tak máte prostě k dispozici dvě ruce. Já poměrně často konzumuji obsah na telefonu, zatímco visím
v MHD na tyči. Takže je potřeba myslet i na to, že každé to zařízení se používá v nějakém jiném, v jiné situaci. Tak, teď se pojďme pobavit o tom, jaké obecně existují řešení pro tvorbu obsahu. Teď se budeme bavit o tom, jak vytvářet tu publikaci samotnou. Za chvíli se budeme bavit o tom, jak tu publikaci pak dostat k lidem. Jedna z variant, já si neodpustím to, abych to nějak komentoval na základě mých čtyřletých zkušeností, protože jsme se z nějakého důvodu rozhodli pro nějaké řešení, nebo spíš pro nějaký typ řešení. V okamžiku, kdy jsme se rozhodovali, tak takové řešení existovalo na trhu jenom jedno, dneska už jich existuje víc stejným způsobem fungujících nebo podobným způsobem fungujících. A když se budeme bavit o kategorii řešení, které jsou založené čistě na PDF, tak si nemyslím, že je to úplně ideální varianta. Výhoda je, že je to řešení poměrně jednoduché. Jak to funguje v praxi? To vám řeknu za chvíli. Druhá varianta, která se používá, je řešení, které je založené v podstatě na HTML. To je například případ Trioba a na něm postavených časopisů, jako je třeba Dotyk. A třetí varianta, pro kterou jsme se rozhodli my, když jsme vybírali a řešili, jakou cestou se vydat, tak je workflow založené na InDesignu z jednoduchého důvodu. Jak jsem říkal na začátku, my jsme DTP Studio. My tam máme spoustu šikovných, chytrých lidí, kteří umějí skvěle dělat s tím InDesignem. A když jsem se snažil pak posadit k Safari, aby lámali stránky v Triobu v internetovém prohlížeči, tak mě poslali během několika málo minut k šípku, že prostě tohle fakt není podle nich způsob, jak dělat dobrou publikaci. Kromě těch tří kategorií, které jsou z mého pohledu, dejme tomu, do určité míry standardizované a většina řešení, na které natrafíte na světě, tak do nich spadá, tak samozřejmě existuje řada řešení, které fungují odlišnýma způsobama. Jsou založené například čistě jenom na šablonách, na nějakém redakčním systému, jsou motivované k tomu, aby ten výstup byl potom co nejjednodušší. Tam už pak záleží na tom, jaké máte vy potřeby. My jsme hledali a pracujeme s řešením, které je založené na InDesignu a které nám z toho důvodu poskytuje největší verzatelitu, největší možnost použití, protože cokoliv my si v tom InDesignu nadizajnujeme, to dostaneme ven, to dostaneme do telefonu, do tabletu. Ty specifická řešení potom pak pracují například s několika šablonama, jak má článek vypadat, že má velkou otevírací fotku, pak tam má malou galerii. Ale kdybyste to chtěli udělat jako výrazně jinak, tak vlastně musíte se vrátit na začátek, udělat novou šablonu. Jsou to řešení, která vyhovují na některé publikační účely, ale v okamžiku, kdy například tady předpokládám, že asi budete hlavně grafici a DTPáci, hledáte nějaké univerzální řešení, tak toto není. Univerzální řešení jsou v podstatě ty první tři. Ale ty specifická řešení dokážou na druhou stranu výrazně usnadnit výrobu, dejme tomu u týdeníku, u časopisu, které se budou lámat často, které mají jednoduchý design a tím pádem, že dokážou ušetřit čas, tak dokážou ušetřit peníze, což je samozřejmě zvlášť u rozjíždějících se projektů velmi výrazný a silný argument. PDF workflow je nepříliš překvapivě základem skutečně PDF-ko. Znovu opakuji, vřele nedoporučuji, aby to bylo tiskové PDF-ko. Je potřeba prostě vždycky se přizpůsobit tomu zařízení rozměrům toho displeje. A nad tím PDF-kem se to PDF-ko můžete vytvořit z čehokoliv, pokud jste hardcore, tak to udělejte klidně v LaTeXu. A nebo ve Wordu, to záleží, kterým směrem hardcore, ale každopádně PDF-ko můžete použít libovolné a potom v nějaké dodatečné aplikaci ho jenom rozšíříte o interaktivní prvky, ať už jsou to desktopové aplikace, takhle pokud si pamatuju, stále ještě funguje CoverPage, slovenské řešení, nebo to děláte na webu, kde vám to poskytuje nějaké nástroje, kterýma uděláte galerie, kterýma přidáte video,
přidáte tam zvuk nebo například jenom okýnko, ve kterém se zobrazuje HTML obsah a podobně. Z mého pohledu nevýhoda tohle z toho řešení je, že je to vlastně dvoukrokový. Když jsme zvažovali, kterou cestou se vydat, tak nám vyhovovalo to, že v rámci toho InDesignu my vytvoříme všechno. My v rámci toho InDesignu vytvoříme layout, grafiku, to, jak to má vypadat, a zároveň v tom samém prostředí jenom s nějakýma dodatečnýma tabulkama, paletkama, tak v tom vytvoříme i veškeré interaktivní prvky pro tu publikaci. Přepínání, exportování PDF, nahrávání a znovu editování, tak nám prostě nepřišlo efektivní. Ty řešení jsou často efektivní cenově, takže za to, dejme tomu, omezení vyplývající z té použité technologie můžete ušetřit náklady. Je to na vás. Já vám tady nebudu cpát žádné z těch řešení, že je to úplně ideální pro vás, protože to pak záleží na vašich specifických potřebách. Budu mluvit o tom, jaký zkušenosti máme my, ale vaše zkušenosti nebo vaše potřeby samozřejmě můžou být výrazně jiné. Řešení založené na HTML, které teď bavíme se o tom, že je ta tvorba obsahu založená na HTML, na prohlížeči, tak to je to, co jsem říkal. Posaďte operátora k Safari, že v tom má lámat celý den. Myslím, že budete rázem na špičce jeho žebříčku neoblíbených lidí. Aspoň se to stalo velmi rychle. Druhá věc je, že HTML samozřejmě může být velmi dobré řešení pro distribuci, protože ty HTML publikace jsou typicky výrazně menší, protože zatímco první a třetí varianta jsou založena na PDF-ku, což znamená relativně velkém souboru, který je základem té publikace, tak HTML je efektivnější z hlediska dat. Touto cestou se chystalo kdysi jít i Adobe. Je to zhruba 2,5 nebo 3 roky zpátky, kdy o tom hlasně se hovořilo a prezentovalo se to. A pak se o tom přestalo hovořit a my do dneška vlastně nevíme, na čím to umřelo a kam jste to zahrabali. Ale souhlasí se mnou. Nemůžeš se bránit? To je dobře. No a třetí varianta je založená na sázecím programu. Jenom bych rád podotknul, pokud jste tady ještě nějaký kvorkisti, ani ten není mrtev, i kvork se dá používat pro tvorbu digitálních publikací. S nikým takovým, kdo to dělal, jsem ještě nemluvil. Pokud to někdo zkoušel, tak přihlaste se. Každopádně pro nás je to primárně ten InDesign, protože je to pro mé kolegy šikovné, kreativní denní chleba. Je to InDesign, tak jak ho znáte, tak jak ho máte na počítačích, pokud teda nemáte verzi starší než 5, protože respektive momentálně už i 5.5 nebude podporovaná. Jsou to jenom paletky, které rozšíří funkce. Vy můžete přidat poměrně jednoduše prvky interaktivity a vypublikovat to ven. Takže tohle to bylo nějaké obecné povídání o tom, jakým způsobem se dá ten obsah dělat. Jenom doplním, že vlastně řešení založené na HTML, o kterém jsem mluvil, tak je Triobo, což je taky český produkt, který má, jak říkám, své výhody. Například vydání v Triobu jsou prostě poměrně malý. Má to z našeho pohledu i své nevýhody. Například to, že až do nedávné doby ten nástroj neobsahoval funkci undo, takže pro mě jakákoliv práce s tím znamenalo ohrození duševního zdraví, protože jsem prostě jenom ťuknul do rámečku, posunul jsem ho a nešlo to vrátit. Takže jsem pak od toho utíkal. Ale už tam undo je, takže už nemám co vyčítat v tomto směru. Poté, co ten obsah vytvoříte, tak je potřeba ho nějakým způsobem také dostat k těm uživatelům. Z mého pohledu to je relativně pochopitelná záležitost, co se týká těch technologických věcí. Narazili jsme v praxi na to, že poměrně často není v moci studií nebo redakcí se poprat s těma technickýma věcma. Protože tam už do toho vstupujou nějaké certifikáty, nějaké posílání aplikací na App Store a podobně. Takže nezřídka jsme fungovali tím způsobem, že jsme fungovali vlastně jako dodavatel
technologické podpory. Například jsme takhle spolupracovali dlouhé roky s Chipem, kdy jsme pro ně zajišťovali vlastně publikování toho obsahu, publikování všech aplikací, vytváření aplikací, komunikaci s Adobe a podobně. A oni sami vlastně in-house si řešili ten obsah, protože na to měli dobrý lidi, ale byl pro ně už technologický oříšek vlastně udělat tu apku. V dnešní době máme tady dvě majoritní platformy, co se týká mobilních telefonů a tabletů, je to iOS a Android. Tyto dvě platformy v podstatě podporují dneska asi veškerá řešení pro digitální publikování, pokud chtějí uspět na trhu, protože je to prostě nutnost. Bohužel z mého pohledu ne každé zařízení rovnou podporuje i telefony. Většinou začínají u toho, že podporují tablety. Postupem času pak přidávají i ty telefony, protože prostě zjistí z praxe, že zákazníci to vyžadují, protože těch uživatelů telefonu je přece jenom řádově víc než uživatelů tabletu. Takže v tomto směru, když budete vybírat například nějaké řešení pro vás, tak si jenom zkontrolujte vlastně, která zařízení jsou podporována, pro která zařízení můžete vytvářet a publikovat a prodávat obsah. Trošku na okraji zájmu zatím u všech řešení jsou Windows v libovolné formě. Ještě jsem to dneska pro jistotu kontroloval, že jsem něco nepřehlídnul, ale nepodařilo se mi najít na první dobrou žádné řešení pro digitální publikování, které by podporovalo Windows Phone, Mobile, já nevím, jak se ta věc dneska jmenuje vlastně. Velká Windows jsou například v případě Adobe DPS podporována, takže pokud máte stolní počítač nebo notebook s 8 jedničkama nebo tablet, tak pro ty DPS-ko umí udělat obsah, ale taky je to relativně vlastně vzácná funkce. Pokud máte specifické potřeby, co se týká podporovaných zařízení, dokážu si představit, že v případě České republiky to může být důraz právě na Windows Phone, tak pak je potřeba třeba zvážit nějaký vlastní vývoj. Proč říkám, že u nás ten Windows Phone, protože Windows Mobile, já fakt omlouvám se, nevím, jak se to věc jmenuje, příliš často mění název. Na našem trhu, pokud jsou mé informace z poslední doby správné, tak ta popularita těch systémů je tak, že vede Android poměrně jednoznačně. Dlouhou dobu v telefonech, dlouhou dobu byl druhý iOS, ale po příchodu Nokia z Windows Phone a vlastně teď po odkoupení Nokia Microsoftem, tak se poměrně razantně zvýšila popularita právě tohohle operačního systému, protože prostě Nokia u nás na našem trhu dlouhodobě byly velmi populární, takže se to prostě svezlo s tím. Takže my například s naším headlinerem neumíme bohužel stále nabídnout obsah čtenářům, který mají Windows Phone, přestože nás o to často žádají. Ona je pravda, že tuhleto chvíli Windows Phone má větší. Že je pravda, že ten Windows Phone má v tuhleto chvíli větší prodeje čtvrtletní, než má třeba iOS, ale samozřejmě, když se bavíme o té celkový základně uživatelský, kolik je tady lidí, který má Apple, telefon od Apple a lidí, který má telefon s Windows Phone platformou, tak je to pořád samozřejmě nepoměrně větší. To přesně tak, to se říká Michal, ten kumulativní počet je samozřejmě ve prospěch iOSu, jenom ty aktuální prodeje pravděpodobně v dlouhodobém horizontu tu situaci asi změní, ale předpovídejte něco u IT, uvidíme. V okamžiku, kdy vy chcete dostat ten obsah k uživatelům, potřebujete aplikaci, vyjasníte si, pro které operační systémy, OK. Co je ta aplikace? Je to v podstatě jednoduchá čtečka, je to jenom skořápka, ne moc velká, která se nahraje na ten příslušný application store a ta skořápka Shannon je prostě provázaná s účtem na serveru, který k ní přeřazuje obsah, který s ní nějak komunikuje. Vy můžete díky tomu publikovat vždycky nové vydání, jste schopni například v případě iOSu a u některých řešení i u Androidu dotlačit informaci pomocí push notifikace na zařízení toho zákazníka, že si může stáhnout nové vydání. Můžete díky tomu prodávat ten obsah, protože prostě funguje tam trojí propojení mezi tím zařízením,
mezi tím App Storem, který se stará o zbylování toho zákazníka, o naúčtování toho prodeje, a mezi tím řešením, které vy používáte pro tvorbu toho obsahu. Co je výhoda? Byla to výhoda i pro nás v okamžiku, kdy jsme se do toho pouštěli. Není potřeba programátor, není potřeba nějaký člověk, který by vám za drahé peníze v řádu spíše stovek tisíc něco programoval na míru. Ty jednotlivé firmy, které ta řešení nabízejí, tak buď vám nabídnou nástroje, jak si ty aplikace vytvořit sám, ať už je to Adobe s DPSkem, ať už je to například Vixl, nebo vám to vyřeší, nebo vám to vyřeší za vás a prostě tu aplikaci vaším jménem na ten App Store pošlou. Ty aplikace je pak samozřejmě potřeba také nějak aktualizovat, protože vývoj mobilních operačních systémů jde mílovými kroky dopředu. Ty mílové kroky jsou občas mnohem delší, než jsou mílové kroky vývojářů těch jednotlivých řešení. Takže pak, když přijde iOS 8, tak řešíte, že lidi si nemůžou obsah přečíst a musíte rychle dělat aktualizace. Kromě toho, že můžete ten obsah distribuovat tím klasickým časopiseckým způsobem, to znamená, že máte čtečku a na ní posíláte jednotlivá vydání každý týden, každý měsíc podle toho, jaká je vaše periodicita, tak většina těch nástrojů dovoluje udělat něco, čemu se říká často single issue, což znamená, vy uděláte například výroční zprávu, katalog, jak jsem říkal, my jsme udělali s tím i kuchařku, kterou vám pak ukážu. Zbalíte to do jedné aplikace, celé to nahrajete na App Store. Takže zatímco ta čtečka, já to tady mám pak vysvětlené v takovém grafu, snad názorněji, v případě toho single issue, tak vy prostě vytvoříte obsah v InDesignu, zbalíte to, hodíte to na App Store a to si stahujete do zařízení. V případě té čtečky, tak vy si vytvoříte čtečku, kterou dáte na App Store a potom vlastně bokem do ní ládujete v obsah. Nevýhodou toho prvního přístupu je, že když potřebujete něco zaktualizovat, tak zvláště u Apple, kde to schvalování typicky trvá nějakých 10 dní, tak vlastně nemáte šanci rychle ten obsah zaktualizovat. V tom druhém případě, tak vlastně ten obsah se načítá vždy znovu, nebo vždy znovu se kontroluje, zda není nový obsah, že pokud vy uděláte změnu, tak ten uživatel je mu nabídnu to, aby si stáhnul aktualizaci, protože prostě je k dispozici ke stažení. My takhle máme postavený headliner, který je měsíčník, ale protože vlastně cítíme, že dneska něco nabízet jednou za měsíc je v digitálním prostředí málo, tak nabízíme každý týden aktualizaci kulturního programu, takže vždycky v tom zařízení, pokud se to zaktualizujete, máte program na další týden, a druhý čtvrtek v měsíci, pardon, první čtvrtek vycházíme, třetí čtvrtek v měsíci ještě vlastně rozšiřujeme obsah o nějaké nové recenze, o nové recenze desek a recenze z koncertu, takže ten člověk, i když už přečet to vydání, tak má prostě ještě nějakou další novou porci čtení navíc. Jak jsem už několikrát zdůraznil, je potřeba se dívat na to digitální publikování, na publikování na digitálních zařízeních jako na určitou samostatnou disciplínu. Takže poměrně často budete vycházet z tiskových dat, ale prostě je potřeba ta data upravit pro rozměry toho displeje. V případě tabletů se poměrně, u iPadu se jako blížíme třeba té A40, tam se ty věci upravují relativně jednoduše, pokud je to třeba jako nějaký lifestyleový časopis nebo něco podobného. V případě toho telefonu, tam už je to potřeba prostě přelámat a hodně upravit na míru tomu zařízení. V některých případech, protože ta technologie nebo ty technologie to umožňují, tak se používá i příprava vlastně dvojí orientace. Většina časopisů dneska vychází ve vertikální podobě. Například Srdcaři, cestovatelský časopis, vychází v horizontální podobě a existují možná ještě stále časopisy, které fungují v obou dvou směrech. Nejhorší varianta tohodle existovala u časopisu, který jiný obsah nabízel takto a jiný takto, takže vás nutil
ten časopis, teda to zařízení, obrátit. Takže pokud například to máte opřené, snídáte u toho jako já a chcete si něco přečíst, co prostě vás nutí to otočit, musíte zařízení otočit takhle, pak zase zpět. Naštěstí většina vydavatelů pochopila, že je to zbytečný, že ty uživatelé to nevyžadují, že je to prostě pro ně vlastně obtěžující, takže se u tohohle z toho upustilo. Ale ta technologie to prostě umožňuje, takže pokud máte projekt, který lépe vypadá na placato, tak ho můžete udělat na placato, typický časopis, a se budete dělat na vejšku. Je potřeba to prostě ještě rozšířit o nějaký zážitek navíc proti tomu papíru, nebo ne potřeba, je vhodné to rozšířit. Naše zkušenost za ty 4 roky velí, když jsme s tím začali, tak jsme se do toho vrhli s hrozným nadšením. Na každý stránce se něco hejbalo, na každý stránce se dalo něco přehrát. Zjistili jsme, že to ty lidi obtěžuje. Zjistili jsme, že ty lidi chtějí využívat to digitální zařízení, ten tablet, ten telefon, na to, aby ten obsah byl pro ně snadno přístupný, rychle. Těžko budete dělat libovolný časopis a distribuovat ho do celého světa papírový. S tímhle můžete. Protože kdokoliv se to může odkudkoliv přečíst. Takže my se díváme na grafy a vidíme, že máme čtenáře nejenom z České republiky, ze Slovenska, ale vlastně všude, kde je jakákoliv česká komunita, respektive kam se někdo odstěhoval a prostě chce zůstat v kontaktu s českým obsahem, s českou scénou. Každopádně my jsme zjistili, že příliš interaktivního obsahu prostě toho člověka může obtěžovat. Neustále nutit ho, to je podobný jako ten tablet, nutit ho obracet. Když ho budete nutit na něco stále klepat, budete mu tam furt přelítávat přes obrazovku nějakýma animacema a podobně, tak je velmi pravděpodobný z toho, co jsme si my vyzkoušeli na našich testovacích obětech, že se k tomu prostě nebudou chtít už jako moc vracet, protože vlastně ruší jim něco ten zážitek ze čtení. Samozřejmě, když budeme dělat lifestyle, typicky děláme třeba magazín pro Palladium, tak tam je spousta věcí hejbacích, protože ukázat ženský boty ze všech stran nebo kabelku je super. Ale když si chcete číst nějaký rozumný text další, tak vlastně rozbíjíte těm zážitek těm uživatelům z toho přílišnou interaktivitou. Méně je někdy více. Jak začít s digitálním publikováním? První bod je ten nejsložitější. Jak jsem říkal, my jsme se před nějakou dobou, před těma skoro 4 rokama rozhodli pro Adobe, nejenom proto, že máme Michala rádi, ale taky proto, že to řešení pro nás bylo dostupné a nabízelo to, co potřebujeme. Zapadalo do té celkové filozofie, protože jsme prostě DTP Studio a našem denním, nebo denním nástrojem mých kolegů je InDesign. Ale to nemusí být nutně situace vždycky vaše, protože na ten projekt pokaždý se potřeba podívat znovu a říct si vlastně, jak má být náročné nebo nenáročné ho dělat, jestli máte dost peněz na to, abyste mohli použít nějaké řešení nebo musíte šáhnout po levnějším řešení. Já se hrozně omlouvám, můžu ještě poprosit o vodu. To mě tady nech a případně nějak jako hodně. Sud, děkuju. Finanční řešení, finanční náklady jsou dvojí. Jedna věc je nějaký paušál. Existují řešení, která vás nechají publikovat i zadarmo a jenom se pak s váma dělí o náklady, o podíl na zisku nebo na příjmech. Ale typicky, když budete digitálně publikovat, tak vás poskytovatel toho řešení stáhne o nějaké peníze, ať už měsíčně nebo ročně, a je to spíš v řádech vysokých 10 000, než v řádu jenom třeba 1000 000. Takže počítat s tím, že není to zadarmo. Děkuji moc. Poleju se sám. A druhá věc je, že přestože jsme se zbavili nákladu na tisk, tak jsme se nezbavili nákladu na distribuci. Dobře, je potřeba uznat, že ta distribuce těch dat nějaké peníze stojí, protože se na to typicky používají potom CDNky neboli Content Delivery Networks neboli velké stabilní sítě, které jsou schopné ten obsah nabídnout v rámci celého světa rychle.
Kde samozřejmě, kdyby si někdo z Ameriky stahoval 100 megový soubor od nás, tak to nemusí být vždycky prostě dostatečně příjemný, rychlý na to, aby chtěl si to stáhnout. Takže CDNky to potom řeší, takže ten obsah je vlastně rozprostřen na řadě míst na světě, takže se vždycky nabízí tomu uživateli z nejbližšího bodu, tudíž nejrychlejší cestou. Takže každopádně nějaké náklady s tím bez diskuze svázané jsou a také nelze pochybovat o tom, že společnosti jako Adobe a další rády najdou nový zdroj příjmu, založený tentokrát vlastně ne na jednorázovém prodeji nějakého produktu, tak jako postupně přešlo Adobe i na vlastně na tento způsob distribuce softwaru v případě Creative Cloudu, ale na pravidelných platbách, v tomto případě platby za stažení. Pokud prostě budete mít úspěšný projekt, připravte se na to, že vás to může přijít na nezanedbatelné peníze. Druhá varianta je podíl na příjmech, to znamená, že vy si necháváte auditovat příjmy na iTunes Store od dodavatele vašeho řešení a platíte mu. Pokud ten obsah prodáváte, tak mu prostě platíte určitou část z toho, co vy vyděláte. Setkali jsme se s tím, že vlastně může se stát poměrně snadno, že platit ten podíl na příjmech vyjde pak v případě některých řešení výrazně dráž, než platit přímo jenom za to stažení. Každé řešení je specifické. Když budete vy hledat pro vás řešení, tak pravděpodobně si uděláte si nějaký přehled a zjistíte, jaké máte roční náklady, jaké máte náklady na distribuci a můžete zjistit, že zatímco v tomhle modelu se vám vyplatí řešení A, v tomhle modelu se vám vyplatí už řešení B, protože se to v určitý okamžik prostě láme. A ještě do toho vstupují ty technické parametry. Pokud budete chtít pokračovat vlastně v tom, že to děláte komplet v InDesignu, budete mít k dispozici v daný okamžik. Já mám v hlavě tři řešení, Adobe DPS, Mac Plus a Twixel, ale bez pochyby existují další. Pokud budete ochotný jít méně pohodlnou cestou, třeba přes to PDF, tak budete mít dispozici mnohem víc řešení. Bude skutečně záležet hrozně na tom, kolik jste ochotní do toho investovat peněz, kolik jste do toho ochotní investovat času. Pardon. Jak jsem tady už omílal mockrát, děláme s DPSkem skoro 4 roky. Z našeho pohledu to je přes veškeré nevýhody, které jsme tam za ty 4 roky našli, prostě stále to nejlepší řešení. Protože nám poskytuje největší flexibilitu při naší práci, poskytuje nám široký zásah ve smyslu, komu jsme schopni ten obsah nabídnout, uživatelé iOS telefonu a tabletu, uživatelé Android telefonu a tabletu a uživatelé Windows tabletu. A strašně se přimluvám za ten Windows Phone. Každopádně je to také řešení, které je nesmírně populární u velkých vydavatelů v USA a Adobe teda se chlubí tím, že je to vůbec nejpopulárnější a nejpoužívanější řešení pro digitální publikování, což nemůžu říct, za také nepočítal jsem to, ale vzhledem k tomu počtu titulů, který na tom vychází, tak je to poměrně pravděpodobné. Jak jsem říkal, příjemná je ta široká podpora operačních systémů. Velmi příjemné, když jsme s tím začínali, bylo taky to, že vlastně my jsme se byli schopni všechno kolem toho vyřešit sami. Byli jsme schopni si vytvářet jak ten obsah v InDesignu, poměrně jednoduše a příjemně, tak jsme byli schopni tak stejně tak poměrně jednoduše a příjemně i vytvářet si ty aplikace, které pak posíláte na ten App Store. Nejsem programátor, nikdy jsem bohužel nebyl, nejsem tak chytrej, ale nebyl pro mě zásadní problém se to naučit, poprat se s těma certifikátama a vyřešit si to sám. Takže v tomto směru je příjemné i to, že vlastně nejste závislí na spolupráci ještě s někým dalším, kdo pro vás musí například dělat ty aktualizace, musí je tam nahrávat vaším jménem a podobně. Nevýhoda z našeho pohledu jsou potom vyšší náklady na stažení, to znamená vyšší náklady na to, v okamžiku, kdy si kdokoliv stáhne jedno vydání headlineru, které je zadarmo, vždycky to udělá v ukasičce v Adobe Sync, protože tam od nás spadly nějaké peníze, které by z našeho pohledu mohly být nižší. Ale jak říkám, vyvažuje to na druhou stranu prostě to, co nám to řešení nabízí.
pokud někomu nestačí základní Adobe Digital Publishing Suite, tak může si pořídit verzi Enterprise, která je vhodná zvlášť pro velké vydavatele, kteří potřebují ten obsah prodávat a potřebují ten obsah prodávat v nějaké součinnosti s prodejem svého tištěného zboží, s prodejem svých tištěných magazínů. Protože poměrně často chce vydavatel tištěného magazínu, když přichází k digitálu, tak chce nabídnout nějaké balíčky předplatného. Můžete si koupit za X peněz papír, můžete si koupit za Y peněz digitál, anebo případně za méně než je X plus Y si můžete koupit oboje a on to potřebuje nějakým způsobem prostě být schopen zpracovat, být schopen vám zpřístupnit ty čísla, které jste si předplatili, na které máte nárok. V tom případě se u DPSka používáte Enterprise verze, která je výrazně složitější a také dražší. Můžu jenom k tomu ještě jeden komentář. Ono, tenhle ten entitlement ještě umožňuje jednu věc, a to je vlastně, když Martin říkal, co všechno vlastně vás stojí ta distribuce, tak jedna z věcí je, že pokud máte placenou aplikaci nebo placený časopis a platíte ho vlastně, distribuujete ho v rámci Appleovského App Storeu, případně Google Play Storeu, tak vlastně si ten Google nebo Apple si bere od vás řádově 30% z té ceny té aplikace. A ve chvíli, kdy použijete ten entitlement a vlastně ten kontrakt s tím zákazníkem, co předplatný uděláte mimo ten App Store, tak těch 30% zůstane vám, protože v tuto chvíli se o ně nedělíte. Je pravda, že tohle je argument, na který samozřejmě váš velký vydavatelé slyší, protože se nechtějí dělit o své těžce vydělané peníze ještě s někým dalším. Z technologického hlediska je tam pak zajímavý i možnost jakéhosi přímého přístupu na ty publikační servery. Zatímco v případě toho standardního DPSK je naším výrobním nástrojem InDesign, jak už jsem říkal, ne vždy je potřeba ten obsah tvořit vlastně znova, navrhovat tu celou stránku. Poměrně často by šlo použít nějaké šablonové řešení. A v tomhle případě pak to umožňuje dokonce i s pomocí WordPressu si udělat šablony a z nich vytvářet jednoduché stránky, které například pro ten mobilní telefon budou dostatečné. Takže v tomhle je to zajímavá věc. Říkám, bohužel pro běžného českého vydavatele asi cenově poměrně hodně náročná. S DPSkem, co potřebujete? Nic moc. InDesign většina z vás asi na počítači má, ať už CS6 nebo CCčko. Letos na podzim vlastně končí podpora pro CS5.5, takže teď už jenom s aktuálním CCčkem nebo případně s poslední boxovanou verzí CS6. Potřebujete data, ze kterých to vytvoříte. Naše zkušenost je ta, že když děláme pro klienty, kteří mají tištěný magazín, oni nám samozřejmě odevzdají kompletní tisková data, která pro ně někdo vytvořil. No a my je pak ještě naháníme, aby nám dodali nějaká dodatečná data, protože chceme nabídnout něco víc. Typicky chceme například nabídnout nějakou hezkou obálku, ukážu vám, co to v praxi znamená. Chceme například v případě toho Paládia otáčet botama, takže nám přivezou k nám do firmy hromadu kabelek a bot a poté, co to vymámíme od našich kolegyň zpět, tak to jdem nafotit na otáčecím stole, aby se s tím dalo obracet o 360 stupňů. A potřebujete účet u Adobe ID, abyste to mohli někam nahrávat. Okamžiku, kdy to potom chcete i někam opravdu prodávat, publikovat, tak potřebujete si koupit to řešení od Adobe. Potřebujete počítač s Macem, pokud chcete dělat aplikaci pro iOS, protože zatím to prostě jinak nejde. A potřebujete vývojářské účty na těch storech, kam chcete ty aplikace umístit. K tomu snad jenom, že díky bohu u Apple už postoupili a začali nás považovat za vyspělou zemi
Takže už nemusíme posílat do Ameriky fax, jak se nám to stalo ještě před 4 roky, že jsme přesvědčovali, že by nám ten účet měli fakt dát, tak jsme posílali tam kopie, kreditky nebo něco podobného. V okamžiku, kdy ten obsah vytváříte, tak v InDesignu máte prostě 2 další paletky, pomocí kterých se to všechno obsluhuje. Jedna paletka je na tvorbu těch interaktivit. Vy řeknete, že tenhle rámeček má být například galerii, respektive dobře, galerie se tam dělají trochu složitější. Musíte použít jinou funkci InDesignu, která se jmenuje Multistate Object. Takže potom, když máte v jednom objektu více stavů, tak můžete se mezi těma stavama snadno přepínat, ať už to je galerie nebo nějaký blikající čudlíky, že něco zmáčknete a něco se rozsvítí a podobně. Paletka Folio Builder je potom ta, která se stará o komunikaci mezi vaším InDesignem na jedné straně a servery na straně druhé. Je na tom příjemné to, co jsem říkal. Dělá se to všechno z prostředí toho InDesignu, takže vy prostě doděláte článek, nahrajete ho na server, někdo jiný se ho může okamžitě prohlídnout na svém iPadu, může prostě říct, je to dobrý, špatný. Má to i své nevýhody, protože je to relativně zdlouhavý, protože minimálně CS6, kterou máme všichni u nás ve firmě nainstalovaný, tak není... Ten článek je z technického hlediska, nebo ten vytvořený článek pro ten iPad nebo iPhone nebo tablet je z technického hlediska v základu nejčastěji PDF-ko nebo případně PNG-čka a JPEGy, které jsou rozšířené o interaktivitu, to znamená o ty obrázky, které jsme tam dodali k tomu, o ty videa, o tu hudbu a podobně. A tohle se to vlastně se celý vezme, zmuchlá se to do nějakého formátu, kterému se říká folio, a nahraje se to na ten server. No a to zmuchlání do toho PDF-ka doplněného o ty interaktivní věci bohužel nějakou dobu trvá a trvá déle, než bychom často chtěli, protože třeba náš headliner má asi 80 stránek, 80 steků. Jeden stek znamená pás. Když jsme to přepočítávali na stránky, tak je asi 120 nebo 140 stránek podle toho, jak se naši pesálkové rozepíšou. Takže ten časopis je poměrně dost velký a když ho potřebujete pak v poměrně krátkém čase dát na ten server, tak na to potřebujete v našem případě několik počítačů, protože každý dělá jednu verzi pro telefon, pro tablet a pro druhý telefon. Takže jenom tím chci říct, že si dokážeme představit, že by mohlo to být rychlejší. Druhá věc, která už je potom v tom, na internetu, v tom obláčku, kam vy ty věci nahráváte, tak jsou to prostě služby Adobe, které vám umožňují to prodávat, ve kterých vy to publikujete. Jenom řeknete, že prostě tohle z toho vydání se má nějak jmenovat, pod nějakým názvem se zobrazovat v té čtečce uživatelský a dáte tam publish a nazdar. Druhou věc, pokud ten obsah prodáváte, tak musíte ještě propojit ty dvě věci mezi sebou. Vy musíte na serveru toho, kdo vám ten obsah dává do internetu, tak máte to vydání nějak nazvané a u Apple nebo u Google nebo u Microsoftu musíte říct, že obsah s tímto názvem nebo s tímto klíčem stojí nějaké peníze. A tohle je vlastně celý propojení. Vy řeknete na jedné straně, ten obsah se jmenuje takhle a na druhé straně řekněte, obsah s tímto názvem stojí peníze X a vlastně o zbytek už se postará Apple s tím dodavatelem vašeho řešení, no v případě Adobe, nebo ať už je to Google nebo Microsoft. Takže z vašeho pohledu prodej obsahu je velmi jednoduchý. Nemusíte řešit nic moc složitého, jenom musíte mít správně nastavené ceny a správně pojmenované vaše publikace. Takže vracím se jenom k tomu, co už jsem říkal několikrát. Je to jednoduchý na použití. Nejsme programátoři, mý kolegové jsou DTPáci, přesto se s tím naučili poměrně snadno a dobře a umíme distribuovat a prodávat obsah způsobem, který, to je pravděpodobně nejdůležitější myšlenka, způsobem, který by jinak nebyl možný, kdyby takovýhle řešení neexistovalo. Kdyby jsme byli odkázaní na to, že to musíme programovat, tak nikdy se nepustíme do toho, kdyby jsme dělali časopis nebo kuchařku pro tohle zařízení, protože bychom to prostě neuměli, protože to není náš denní chleba.
Ale protože existuje takovýhle jednoduchý řešení, nebo relativně jednoduchý řešení, tak můžeme se pouštět do oblastí, kde by nás to jinak nenapadlo. Kuchařku jsme udělali vlastně jako hobby projekt, protože kolega rád vaří, my ostatní rádi jíme, tak navařil dobrý jídlo, natočili jsme to, sepsali jsme k tomu pěkný recepty a říkám, byl to hobby projekt, ale zaplatil se. Prodali jsme to v 5 jazykových verzích. Překvapivě nejúspěšnější byla mexická, španělská verze v Mexiku. A toto nebylo ostré jídlo. Adobe vám poskytuje nástroje pro distribuci a prodej, poskytuje vám i nějaké analytické služby vlastní a poskytuje vám nástroje, jak jednoduše vytvořit ty aplikace, které vy pak následně někam nahráváte. To znamená dělat si appku pro iOS, Android a Windows. Když vytváříte ten obsah, tak je to poměrně jednoduché, protože nepotřebujete k tomu vlastně nutně ani to zařízení. Vy můžete si ho nasimulovat na svém počítači. Máte screenshot ze srdcařů z tabletové verze a tam jste simulujete vlastně i to rozhraní té čtečky. Takhle vypadá potom telefonová verze, takže vlastně vy si můžete velmi rychle, jednoduše ověřit, jak vypadá ta publikace, aniž byste nutně měli všechny zařízení k dispozici. Protože chápu, že pro někoho, dneska už teda cena těch tabletů spadla, ale zvlášť, když to začínalo, tak vlastně pořídit se tablet jenom kvůli tomu, aby jsme se s tím hráli, ještě než se rozhodneme, jestli to chceme dělat, tak mohlo být poměrně drahý špás. Kromě toho, že se to můžete nahlížet na zařízeních na počítači, tak můžete samozřejmě si to pak prohlížet i na tom cílovém zařízení, ať už je to tablet s iOSem, nebo s Androidem, nebo s Windows. Jak jsem říkal několikrát, přímo pomocí těch nástrojů umíte přidat jednoduché věci, jako jsou galerie, jako je video, audio a podobně. Když potom chcete nějaké sofistikovanější věci, tak je na to dobře použít HTML, se kterým jsou ty možnosti opravdu široké. Klient si vymyslí, že chce mít v časopisu, ve kterém má horoskop čínský, takže chce mít jednoduchou aplikaci, která mu spočítá z data narození, jaký je čínský znamení, takže prostě dělá to nějaký koder, který pro vás dělá třeba webové stránky, tak to udělá během pár chvil. Můžete to tam zaintegrovat a vlastně jako ta aplikace, ta publikace nabídne lepší zážitek než ta papírová verze. Dá se na to použít nějaké věci předpřipravené, existující. Takhle jsme řešili nějaké obálky, že jsme použili prostě existující knihovny, přečetli jsme si, jak se s tím zachází, kam se mají nahrát obrázky a vytvořili jsme krásnou animovanou obálku, aniž bychom vlastně v praxi udělali, napsali jakýkoliv kód. Ptákovina, když jsem ukecal člověka, který dělá software pro křížovky a měl výstup do nějakého XML, tak aby to udělal funkční na iPadu, museli jsme mu teda tehrát učit iPad, aby jenom měl na čem testovat, ale prostě dá se do časopisu nacpat i křížovka. Ale to je ukázka toho, když jsme kdysi dělali obálku právě s animovanýma fotkama nových produktů od Adobe a vlastně byl to karuzel, který se točil, nemuseli jsme nic kódovat, jenom jsme použili něco, co už někdo napsal a volně zpřístupnil na internetu. A samozřejmě dá se takhle celku snadno zpřístupnit například výpis z Facebooku a podobně. Za tu dobu, co se tím potýkáme, za ty 4 roky, tak samozřejmě jsme zjistili, že to řešení, které je naším denním chlebem, to DPS-ko, tak má svá specifika. Rozhodí některé věci na HTML, některé HTML věci na Androidu, tak nám dělá stále ještě problém. Nebyl nám nikdo schopen jako vlastně přesně vyspecifikovat, kde ten problém je, což je asi nejhorší.
Přišli jsme na vtipnou věc, když jsme začali dělat videoobálky pro telefony, že Android telefony, některé starší prostě nepodporují video, které má na výšku víc než 720 bodů. Když my máme to video takhle vysoký a takhle široký, tak je to jedno, důležitý je to, že to nesmí být víc než 720 bodů na výšku objevování bojem. Co nám vadí, že DPS-ko nemá podporu pro single issue na Android, to znamená, my jsme udělali třeba tu kuchařku, je to zbalená publikace, která obsahuje ty naše recepty, videa k tomu, je to hozené na App Store a můžete si to stáhnout do iPadu, ale už si to nemůžete stáhnout do Androidu, protože DPS-ko prostě neumí udělat single issue pro Android. My to řešíme tak, že máme koupenou licenci ještě na Twixel, který tohle umí. Twixel je taky řešení postavené na InDesignu, dokonce protože přichází na trh obsazený DPS-kem, tak nabízí plugin, který by měl tu DPS-kovou publikaci v podstatě jako přizpůsobit tomu Twixlu, aby s tím nebyla práce moc velká, udělat to z nějakých starších dat pro nový systém. Takže prostě občas je to takovýhle jako řešení jednotlivých problémů nějakýma náhradníma cestama. Bohužel prostě jsme nenašli ještě řešení, které by pokrylo úplně všechny naše potřeby. Tak. Nevím, jestli jsem vyčerpal vás, ale vyčerpal jsem už teda úplně sebe. A dovolím se teď vám předvést něco naživo. Takže se omlouvám za nějaké přepojování kabelu. Na chvilku to snad naběhne. Výborně. Já ještě audiem si posloužím. Předpokládám, že představovat vám iPad asi nějak moc nemusím. To, co vidíme tady v kiosku, v newsstandu, tak jsou potom ty jednotlivé čtečky, ať už našich projektů nebo nějakých jiných. Tohle je věc, které teď věnujeme u nás ve firmě možná nejvíc času. Začali jsme vycházet, jak jsem říkal, v březnu. Takže zatím máme vydáno 8 vydání. Aktuální je říjnové, příští týden vyjde nové. No a jak jsem říkal, naším cílem je těm čtenářům přece jenom nabídnout něco víc. Takže takhle si u nás vyhrajem, respektive ve studiu, s nejrůznějšími muzikanty. Je to možná jedna z nejpříjemnějších částí, protože jsme zjistili, že jsou to poměrně normální lidi. Tak, já jsem teď někam odklik omylem. Časopis Headliner je prostě časopis o muzice, který na rozdíl od těch, co jsou na papíře, hraje. To je asi nejstručnější vysvětlení. Tohle je věc, kterou jsem vlastně zapomněl zmínit. Kromě toho, že vám to umožní dělat vám, pro vás, pro vaše klienty, interaktivní časopis, tak to umožní taky nové možnosti inzerentům. Takže můžete jim dělat inzeráty interaktivní, klikací, hrací podle toho, co se vymyslí. Z naší zkušenosti opět jednoznačně největší problém je vymámit z inzerenta dodatečná data. Inzerent je zvyklý na to, že mu mediálka připraví inzerát podle TPček na ty formáty, které
dostal nadefinované od mediálky, takže o víc se nestará a my na něm, najednou po něm chceme něco víc. My po něm chceme otevřený data, ať si to můžeme přizpůsobit na displeje zařízení tak, jak potřebujeme. A k tomu po něm chceme dodatečné obrázky, chceme po něm zvuky, chceme po něm videa a podobně. Chcete si poslechnout, co je z pohledu našich redaktorů tenhle měsíc zajímavý? Je to prostě velmi jednoduše a snadno. Časopisem se listuje podobně jako klasickým časopisem. Někdy jsou to pásy, když je, nám to, když je to z našeho pohledu lepší. Někdy jsou to stránky jednotlivé. Jak vidíte, moc interaktivity tady vlastně nevidíte. Neviděli jsme důvod zásadní k tomu ty uživatele, ty čtenáře nějak přetěžovat něčím. V našem případě, vzhledem k tomu, že se nám podařilo postavit, myslíme si, dobrou redakci z dobrých jmen, tak sázíme na to, že důležitý je ten text. Samozřejmě v okamžiku, kdy chceme nabídnout nějaký videoklip na YouTube, tak tam se snadno někam na tlačítko schová, ale není to nic, čím jsme ty lidi nějak chtěli přetěžovat. Myslím, že nejsofistikovanější efekt, co tady máme u reportu z koncertu. Že tady máme galerii. Takže prostě lidi nenutíme do ničeho speciálního, nenutíme prostě na něco stále tapat a klepat, protože si myslíme, že gro je ten text. Samozřejmě pak je tady případ jiný, kde naopak ty lidi nutíme tapat a klepat, aby se s tím hráli co nejvíc. Takováhle jednoduchá interaktivní obálka může vzniknout i v podstatě při běžném focení, kdy ten klient stejně potřebuje nafotit ty fotky, tady nějakou mis, myslím. Takže prostě pošle tam někoho navíc, nebo případně fotograf na svůj dneska typicky kvalitní digitální fotoaparát prostě natočí video, ze kterého se dá udělat, byť ne nějaký zázrak, ale aspoň hezká animovaná obálka, která to ozvláštní. Tak, já se tady rychle proklepu. Jak jsem říkal, tohle vám papír neudělá. A je to poměrně jednoduché na výrobu, poměrně efektní a oblíbené u čtenářů i zákazníků. Tady se pak už vyžíváme i v těch tapacích věcech. Tak, já ještě rychle jenom skočím do obecné čtečky. My jsme byli, spolupracovali jsme určitou dobu i na přípravě magazínu pro společnost OVB, který z našeho pohledu, co se týká toho obsahu, je možný, že se dá najít nějaký nudnější obsah, ale my jsme se s ním naštěstí nepotkali. Ale přesto se nám z toho, myslím, podařilo udělat jako poměrně hezký magazín, který bylo v podstatě zábavný prohlížet, ale to si myslím, že je správně trefit, ale to si myslím, že je vlastně jako to gro udělat to nějakým způsobem zajímavý. Tady to je jednoduchá HTML komponenta. Opět snadné rozšíření možností.
Takže vidíte, že tady využijeme nejenom InDesign, ale i další nástroje od Adobe, jako je například After Effects. No a já teď přeskočím z tohoto zařízení na telefon, protože vám chci hlavně prakticky ukázat, jak si myslíme, že udělat časopis pro telefon, aby se dal číst. Jo, tady rovnou vidíme report. Zatímco v případě iPadu jsme měli ty fotky udělané jako tapací galerii, tady už s tím uživatelem nechcem obtěžovat a udělali jsme to nejjednodušším možným způsobem. Prostě ty fotky jsou pod sebou. Není moc co řešit. Text většinou jenom do sloupců. Jednoduchá sazba. Zjednodušený layout. Takže ten obsah se prostě dá zpřístupnit i na tom telefonu poměrně snadno v dobře čitelné podobě. Ten zážitek z toho je podobný, ale není to, je to prostě čitelný, to je důležitý. Malý displej, byť s velkým rozlišením, potřebuje jiný přístup. Co se líbí samozřejmě potom především našim partnerům a inzerentům, tak je prolinkování s obsahem na iTunes a podobně. OK, to už trvá na mývku moc dlouho. A ještě si v rychlosti jenom zkusíme ukázat, že i tak graficky bohatý časopis, jako byl ten magazín Palladium před chvílí, tak se dá prostě zase upravit do podoby jednoduše čitelné. Drobnost, která potěší, pokud chcete si to něco uvařit podle receptu, který tam je, tak jenom klepnete a to. A já se omlouvám, já jsem zapomněl ještě ukázat z tohoto zařízení jednu věc, na kterou jsem si vzpomněl díky jídlu. Tak jak jsem říkal, kolega, který rád vaří a my to rádi jíme, tak dělali jsme spolu kuchařku, hubněte s chutí. Já jsem teda důkazem toho, že byť jsou ty jídla zdravá, tak když se jich moc, tak stejně nezhubnete. A tohle je i ukázka, kdy jsme si dali tu práci a udělali jsme to v obou dvou pohledech. Každý se chová trošku jinak. Tady jsou dominantní fotky, ale máte tady stále přístupný i nějaký základní informace. Když si to otočíte takhle, tak máte přístupný recept, včetně rozepsaných energetických hodnot. U některých receptů tady máme i video. Spokojíme a zase recept se poměrně snadno dá poslat mailem. Zatímco to, co jsme ukazovali před chvílí, Headliner Palladium, je udělaný jako časopis, vychází to periodicky, v případě Headlineru jednou za měsíc, v případě Palladia jednou za půl roku. Kuchařka byla jednorázová záležitost, která je celá nahraná v App Store, celou si tam odsud můžete koupit a stáhnout za nějaký mrzký peníz, kdybyste chtěli udělat nám radost. Tak.
Pokud máte otázky, jsem s nimi, rád je zodpovím, co mě budou možnosti a znalosti stačit. A prosím vás aspoň jednu. Děkuju. Dobrý večer. Já když jsem sledoval, jak jste listoval v tom ekonomickém týdeníku, tak jste si u jedné tabulky posunul o pár sloupců dál, ale nevšiml jsem si, že by tam bylo nějaké gesto, které by mi říkalo, tady si posunte. Kdy se rozhodujete, kdy tam gesto dát nebo nedát, nebo lidi dneska hodně jako jezdí prstama všude po tom tabletu? Já to spustím s dovolením rychle znova. Ono tam je. Ono tam je, ale ta otázka je hrozně správná, protože všechny tyhle ty věci, ještě musíme přemluvit projektor, všechny tyhle ty věci musí být označený. Musíte k tomu přistupovat tak, že ten člověk nebude šudlat prstem jak blázen, aby náhodou něco našel. To můžete teda udělat dítěti a můžete ho tak zabavit na dlouhé hodiny, ale ne dospělému člověku. Takže například tady, když se podíváte do toho pravého horního rohu, jestli vidíte, tam je nápis posun. Takže to můžeme takhle posunout. A když se vrátím k té tabulce, tady zase uvidíte vpravo nasvislo klepnout. Pokud tu tabulku ještě někde najdu teda. Tady. A tady zase vidíte, na tou tabulku je posun. Já jsem se jenom netrefil do toho, že jsem chtěl jí posouvat tady až dole v tom dolním textu, takže jsem začal posouvat celou stránkou. Ale když budete posouvat jenom tou tabulkou, a tam jste zase věc, která se poměrně snadno udělá přímo v tom InDesignu. Vy uděláte rámeček, řeknete mu, že je to rámeček, který obsahuje posuvný obrázek, řeknete mu, že ten obrázek se posouvá horizontálně, vertikálně, případně v obou směrech, a tím to vlastně hasne. Za každopádně za tu otázku děkuju. Navigace je z našeho pohledu prostě vždycky důležitá. Vychází samozřejmě jako řada lidí už z toho, že obecně digitální zařízení, tablety, telefony jsou něco už skoro samozřejmého, ale i z našich testů na našich pokusných osobách tak zjišťujeme, že například tady strašně málo lidí ví, že máme animovanou titulku. Prostě to tlačítko DJ Witch zde by muselo být fakt velký, fakt červený a fakt stroboskopicky blikat. Pak by si toho ty lidi jako dobře všimli. Ke každé publikaci, která od nás odchází, tak přibalujeme zdarma i návod. S vysvětlením vlastně, co ty... Vy to nevidíte možná... Nevím, jak zepředu přesně vidíte ty jemné linie. Každopádně prostě snažíme se vysvětlit, co jsou jednotlivé elementy, které člověk v textu potká, aby věděl, jakým způsobem s tím má zacházet. Takže nepovažujeme to za samozřejmost, nechceme uživatele týrat, aby někde klepal a hledal. Chceme mu ten rozšířený obsah zpřístupnit co nejlépe, protože jinak ten obsah vlastně tam je zbytečný, pokud ho ten člověk nenajde. My jsme takhle vyházeli z některých publikací videa, protože jsme zjistili, že videa zabírají třeba 100 mega a dívá se na to, díky těm statistikám to víme, se na to dívá tak málo lidí, že jsme prostě vyhodili a nalinkovali jsme je z YouTube, protože raději těm lidem dáme něco, co se rychle načte, než jim tam spát videa, na který se vlastně nechtějí koukat. Bylo to pro nás zajímavé zjištění, protože jsme měli pocit, že na tom tabletu ty lidi přece musí mít chuť se dívat na obrázky pohyblivý. Nechtějí. Prostě pro ně je to způsob, jak ten obsah konzumovat, jenom je digitálně, není tištěný a nepotřebují k tomu nutně to video. Druhý dotaz? Aspoň na tři bych to rád dotáhl. Dobrý večer. Jenom bych se chtěl zeptat, vy jste to teď už nakousnul, jaká je únosná teda velikost, když bychom mluvili o aplikaci, kterou si stahuju, že to není ten periodický časopis, když mám aplikaci, kterou si stahuju, jako je třeba ta kuchařka, co je běžná, únosná velikost kapacitně v megabajtech? Na tohle vám odpovím ku podivu hůř, než kdybyste se mě zeptal na ten periodický, protože tam si myslíme, že to má být do 100 mega. Tam si myslím, že by to mělo být do 100 mega, protože to prostě stahujete relativně často.
Pardon. Ale v případě tady těch věcí, které jsou nahrané na App Store, ten uživatel k tomu přistupuje, aspoň si to myslíme, a jako z toho, co jsme se o tom bavili s našima pokusnýma skupinkama, tak nám to potvrzují, že ten uživatel k tomu přistupuje jinak. Ta publikace má být co nejmenší, ať s tím má pravidelně co nejmenší tu otravu. A z toho App Store ten uživatel naopak už je zvyklý, že když si stahuje třeba hru, já nevím, jestli jste někdy na to stahoval nějaký Asfalt nebo něco podobného, tak jsou to stovky megabajt, tak občas už jsou to gigabajty. Když se stahujete navigaci do telefonu, tak je zase gigabajtová. Takže naše 156 megová kuchařka, tak si myslím, že byla naprosto v pohodě. Když jsme dělali Srdcaře a dělali jsme je, když přišly vlastně retinový iPady, tak ještě Adobe nepodporovalo PDF-ko, takže vlastně, aby ten text byl čistý, tak jsme museli dělat PNGčka s dvojnásobným rozlišením. Takže to byly PNGčka s rozlišením 2048 na 1536, myslím, nebo něco podobného. Hrozný plachty. A už jsme se dostali s tím, že jedno to vydání se dostalo na gigabyte, která už lidi začali nadávat. Takže ty texty, které jsme teď viděli, to jsou obrázky? Ty texty všechny, které jste viděli, jsou opravdové PDF-ka. Základem toho formátu v případě tohoto řešení, v případě Adobe Digital Publishing Suite a s tím nastavením, který používáme, je PDF. Z jednoduchého důvodu. Protože to PDF-ko poskytuje perfektně vyrastrovaný text bez ohledu na rozlišení toho zařízení. To je vlastně věc, jako, kterou jsem tady moc nenakous, protože ji nemám rád, ale já se pohybuju převážně jako uživatel v bezpečném hájemství tady těch jablíčkových zařízení, které až donedávna měly maximálně dvě rozlišení. Dobře, s příchodem iPhone 6 a 6 Plus už tam taky bude čurbes. Ale uživatelé s Androidama mají hodně rozdílných rozlišení, jak ve smyslu poměru stran, tak ve smyslu samotného rozlišení od, já nevím, nějakých 480 nebo 800 až po Full HD, jenom na telefonech. Takže vlastně dělat na to bitmapové obrázky by byl nesmysl. A to PDF-ko nebo případně toho TML, tak je vlastně jediná rozumná volba. Protože to vám zajišťuje, že se ten text vždycky vykreslí detailně a perfektně bez ohledu na to, jaký zařízení to vlastně fakticky je. A takže si to vlastně mám představit tak, že máte dva základní rozměry, co se šířky týká, a pro ně to sázíte. Máme to tak, že sázíme na iPad, což znamená, my to děláme na 1024x768, přestože retinový iPad má rozlišení dvojnásobné. Náš výchozí rozměr pro iPad je prostě těch klasických 1024x768, z toho důvodu, že text tam bude perfektně čistý vždycky a obrázky DPS-ko tam do toho cpe ve 108 dpi, což je dostačující rozlišení. Je to vlastně, on tam ten obrázek nacpe v třičtvrtečním rozlišení toho retinového iPadu. A u té fotky to prostě, když se na to podíváte detailně, kdybyste se podíval na plné rozlišení a na těch 108 dpi, tak to poznáte, ale vlastně pro běžné použití to stačí takhle. Děláme to z toho důvodu, to mě strašně rozčuje, děláme to z toho důvodu, aby to zůstalo co nejmenší datově. Kdybychom to dělali na to rozlišení retinový, tak to zase naroste hodně a ten přínos už tam nebude takový, aby to ten uživatel ocenil. V případě telefonů, tak jsme původně pracovali jenom se čtyřkovým rozlišením, to znamená 640 na 960. A pak jsme přidali iPhone 5. To se snažíme udělat tak, že vlastně my ty články většinou máme v pásech, protože na tom telefonu je to přece jenom přirozenější způsob projíždění těch článků. A jenom pak lehce upravujeme začátky těch článků. Takže máme udělané jako dvě folie, dvě publikace, máme udělané pro iPhone 4 a pro iPhone 5, který se od sebe liší tím, jestli ta fotka je takhle vysoká, nebo jestli je vysoká o, kolik to je, 150 pixelů víc. Mikrofon umřel. Chtěl jste se asi zeptat na Androidy. Tam jsme to udělali poměrně jednoduše. Odmítáme strávit mládí na dělání čtyř formátů, takže používáme na Androidí telefony iPhoneový pětkový folio,
Ten displej je využitý typicky na plnou vejšku a po stranách jsou malé proužky. A u tabletů typicky jsou zase proužky malé nahoře a dole. Kdyby jsme narazili na řešení, které by nám to umožnilo jako opravdu jednoduše udělat pro všechny ty rozměry, tak by to bylo fajn. Ale vlastně ani třeba to Triobo, který je založený na HTML, nemám pocit, že to má vyřešení tak dobře, aby nás to uspokojilo. Takže vlastně jsme seděli na tu ruční práci a třeba děláme prostě ty dva formáty pro dva telefony, aby to vypadalo líp. Tak, prémiový třetí dotaz. Výborně, děkuju. Já bych se rád zeptal, jakým způsobem můžu dneska prodávat digitální obsah uživatelům desktopu, který nám z toho trochu vypadl v tuhle chvíli. Blbě. Blbě z jednoduchého důvodu, kvůli neexistující infrastruktuře. Když přišel Apple s tímhle v roce 2007 a v roce 2008 na to uvedl i App Store, tak tím vznikla infrastruktura pro ten prodej obsahu. Kromě toho, že umí to nabízet ty aplikace, tak to umí nabízet do toho i publikace. Umí to do toho nabízet prostě obsah obecně. Vy můžete v rámci App Store, ať už je to Google Play, Windows Store nebo iOS Store, můžete obecně v rámci aplikací prodávat cokoliv. Nový levely do her, pokud máte děti, tak o tom určitě něco víte. Můžete prodávat publikace, můžete prodávat cokoliv. Na tom desktopu jsou sice taky story, typicky Windows Store v osmičkách a Mac App Store na Macu, ale zdá se, že a ani ze strany tvůrců řešení a podle všeho ani ze strany vydavatelů není tak velká poptávka, aby se ten obsah prodával. Existují různé varianty. Adobe má webový prohlížeč. To folio, který já tady udělám pro typicky ten iPad, tak já můžu potom na serveru označit, že se dá prohlížet na webu. Pokud je to prodávané folio, tak já můžu předřadit nějaký svůj paywall. Ale musím se to řešení udělat já. Neexistuje vlastně řešení jednoduchý, abych já někomu řekl, prodávej to pro mě. Musí se prostě... Je to problematika mikroplateb obecně. Zatímco v případě těchto zařízení jsme se smířili s tím, že jim svěříme svoje kreditky za ten luxus, že si můžeme jednoduše něco koupit. U těch desktopových počítačů tomu tak prostě není. Takže například u Windows 8.1, což je ale bohužel strašně malá skupina uživatelů desktopových počítačů, se dá využít to DPS-ko, protože prostě ten systém je stejný pro tablety, pro který Adobe udělalo tu čtečku a dá se využít i na desktopu. Máme takový čtenáře. Půlku z nich pomalu znám osobně, ono jich fakt moc není. Takže pro ty desktopy nejčastěji se pak na to používají platformy typu Publero a podobně, který mají nějaký svý čtečky, ale já se přiznám, že vlastně teďko z hlavy mám, ale Publero má i vlastně svý spoplatnění v obsahu, takže jako používá se na to takováhle věc. Je potřeba vědět, jestli je potom poptávka od vašich čtenářů. No, já si myslím, že by právě byla a přijde mi i škoda vlastně nevyužít tu práci těch DTPáků, který zalamujou ty časopisy pro formát toho tabletu nebo mobilu. Zkrátka chybí mi tam jakoby ten další kanál, kterým bychom mohli doručit vlastně i ten placený nebo neplacený obsah uživateli, který třeba tomu nemá tablet, je konzervativní, buď nemá tablet, nechce používat chytrý telefon, není mu toho pohodlný, anebo třeba nemá důvěru v ty platební metody, které mu vlastně nabízí App Store nebo Apple nebo Android. No, platební metody, to je právě ten problém, o kterém mluvím. Jak byste ty lidi spoplatnil? Pošlu vám to složenkou? No, to by asi bylo pro ně ideální. A sakra. Asi Michal k tomu možná něco chce říct za Adobe, jaký oni na to mají třeba pohled. Z mýho pohledu jako firmy, která ten obsah vytváří, ano, máme uživatele, kteří by chtěli ten obsah konzumovat i na desktopu, ale jich fakt strašně málo. No, já bych k tomu měl ještě jeden komentář a to je to, že my jsme poměrně dost sledovali i to, jaké řešení právě pro to, jak převést tady ty interaktivní časopisy do desktopové podoby.
K tomu mikrofonu není návod. Takže to řešení, prostě, který třeba my máme, ty čtečky pro ten desktop, tak tam to použití je trošku jiný, nebo ten záměr je trochu jiný. Ten záměr je takovej, že my to bereme jako propagační nástroj. Že někdo, kdo má ten koupený časopis třeba na tom iPadu a chce přes Facebook poslat jeden článek někomu, čímž fakticky prostě pro toho vydavatele toho časopisu nějakým způsobem zpropaguje to médium jako takový, ale celkový čtení, že by si celý ten časopis četli v té formě, jak byl navržený pro ten iPad na tom desktopu, já jsem teda zatím vždycky řešení, které jsem viděl, mě přišly strašně násilný. Je to prostě, to je něco takového, jako já musím říct, že v tuto chvíli musím gratulovat opravdu tomu, jak dělají kluci Headliner, který se opravdu těm platformám přizpůsobuje. Když se podíváte a máte tu verzi pro ten iPhone a ta verze je prostě reálně použitelná, což je hodně málo vydavatelů časopisů, který opravdu si uvědomují to, že ke každý té platformě musí přistupovat výrazně jinak. Já se to jenom doplním vlastně, co se týká toho formátu. Jak říkal Michal, ty čtečky, které jako jsou na ten desktop, tak obecně nejsou moc pohodlný, což teda platí i o té čtečce od Adobe, kterou považuji za vcelku jako zlo. Ona je ergonomicky navržená tak, že vy ten obsah uděláte na výšku. Ve většině případů ho uděláte na výšku. Pokud uděláte na placato, tak se vám bude na tom desktopu prohlížet mnohem lépe. Ale většinou to uděláte na výšku, ale počítačové monitory jsou placaté. A ta čtečka od Adobe je udělaná tak, že je v prohlížeči, což znamená, že tam je nějaký bordel okolo, ten Chrome, jako má tam ty lištičky a podobně. A pak tam přidá ještě vlastní bordel, protože je tam takhle velký nápis Adobe. Takže jako pro ten vlastní obsah tam zbývá strašně málo prostoru. Na tom desktopu vy byste tomu člověkovi chtěl nabídnout primárně tenhle obsah, protože ten se prostě bude vždycky číst na notebooku, na desktopu líp. Ale v tom případě byste ho zase musel přelamovat, a je otázka, jestli by to bylo efektivní. Jako, já tomu rozumím. Máme i ty otázky taky, ale přijde mi to vlastně jako jen náhražkový řešení, že kdybych chtěl těm... To, co říkal Michal, oceňoval, že děláme ten telefonní formát, který je použitelný. Když už to chceme těm lidem nabídnout, tak jim to chceme nabídnout v co nejlepší podobě. Museli bychom to zase přelámat jako na další formát a nejsme si jistí, že by ta poptávka byla tak velká, aby se to vyplatilo. Tady, ty chceš se ptát, nebo chceš mě zkrouhnout? Tak jeden dotaz, úplně odskočím od technologie. Mě by zajímal business model, který jste pro ten Headliner zvolili. Je k dispozici zadarmo. Mm-hmm. Kdo to platí? Vy jako firma, nebo jste zvolili nějakou příjem z inzerce? Nebo... Tak ukazoval jsem, že tam jsou nějaký inzeráty. Naštěstí se nám podaří většinou je pak vyfakturovat a vytáhnout z těch lidí peníze, když se objednali. Je to jednoduchý, je to postavený tak, že v okamžiku, kdy se nám podaří ten projekt dostat tam, kde máme naplánováno, tak to prostě zaplatí čistě ta inzerce. Tenhle rok tady vzniklo vlastně několik projektů, který se snaží proniknout i do digitálního publikování s placeným obsahem, Echo 24, Reportér. Náš názor na to je takový, že v okamžiku, kdy je to jenom digitální projekt, jenom tabletový, tak si myslíme, že bude hodně těžký ho uživit. Jenom čistě z těch tabletů, pardon. V okamžiku, kdy to funguje v nějakém jako širším celku. Echo začalo s webem, pak přišlo s tím digitálem a pak přišlo s printem. Že vlastně ty jedny informace, které jednou zaplatíš, použiješ ve více kanálech, tak ta šance je samozřejmě větší. Stejně tak jako vydavatelé printu, který přicházejí na digitál, tak vlastně jako v uvozovkách recyklují něco, co už jednou zaplatil. Ale my to máme prostě postavený na tom principu, že chceme dosáhnout pokrytí plných nákladů a zisku prostě na inzerci od vydavatelů, od kapel, od výrobců hudebních nástrojů a podobně. A co musím zaklepat, my jsme na trhu vlastně 3/4 roku. Naše cíle jsme nejenom splnili, ale překročili, teda aspoň pro letošní rok. Takže jako správní stachanovci do příštího roku doufám, že už jako stoupíme s tím, že už budeme vlastně na černo. Což z našeho znamená to, že jste na nule nebo na dní? Teď jsme na nule.
Teď zatím to stálo jedno auto. Ale jako ne moc drahý auto, zase jako není to nějaký bavorák. Snad už. Já bych se chtěl zeptat, když mám časopis tištěný, čtyřikrát ročně vychází 64 stránek a chtěl bych ho dělat tím způsobem, jako děláte vy ten headliner pro iPhone, iPad, kolik mě to bude stát. To znamená, je zlomený v InDesignu a můžeme si to v InDesignu lámat a teď je o to, jaký nástroj, kolik to teda stojí vlastně. Pokud máte InDesign, ano. Šestku nebo CCčko, tak nebudou vás nic stát, jako ty nástroje, ty máte. Bude vás to stát, a pokud půjdete touhle cestou, o který já jsem tady mluvil, že jsme šli my, tím DPSkem, protože to je jediný, o kterým já jsem schopen mluvit, protože s tím mám ty praktické zkušenosti. Já jsem to pochopil tak, že se musí koupit ještě nějaké nástroje od Adobe. Ne, ne nástroje, služba. Je to služba. Jmenuje se to Adobe Digital Publishing Suite. Michal vám to určitě hrozně rád prodá. Stojí to asi 100 000 ročně. A bohužel teď se změnily nějak podmínky, které předtím byly poměrně vstřícné. Vlastně pod tou jednou licencí šlo provozovat neomezený počet titulů. Teď se to změnilo tak, že teď jde provozovat jenom jeden titul pod jednou licencí, což tu ekonomiku výrazně posouvá jinam. My jsme ty 3 roky jako na tom si to postavili, že máme těch titulů hodně pro naše klienty. Teď už to jako není tak zajímavý. Takže potřebujete tu roční licenci a pak za každý stažení budete platit nějaké peníze, což je, mám pocit, asi 22 eurocentů nebo něco podobného, což je kolem 6 korun zhruba. Takže za to za rok zaplatíte zhruba 100 000 plus minus a když si to stáhne 100 000 lidí, což teda budete jako dobrý, tak za to zaplatíte 600 000 korun. Za tu distribuci. Počítám to správně. Existuje možnost, aby to někdo opublikoval, třeba vy? Co myslíte? No ten časopis, když je to pak hotový, připravený. Já vím, že třeba v Praze se někdo, existuje Mac Plus, v Praze prostě někdo nakoupil a nabízí publikování za nějakou částku toho jedno vydání třeba. Tohle je věc, kterou my jsme strašně rádi před 3 roky dělali pro naše klienty. A potom někdo přišel a řekl ne. Bohužel Adobe změnilo na jaře podmínky té licence, kterou používáme a vlastně, jestli si pamatuju závěr diskuzí, tak v daný okamžik vlastně nenabízíte agenturní model vůbec. Ano, ale do téhle diskuze bych se nerad pouštěl, byla dlouhá, náročná. Já vám rád dám na sebe kontakt a rád se s váma o tom pobavím. Děkuju. Ještě dotaz vzadu, pánu žlutém. Tak já se chci jenom zeptat, půjdem hovorit po slovensky, dobré, je to pro mě jednoduše? Nemám problém. Já se chcem akorát spýtat, že bavíme se tu o nějakých problémoch, aj z hlediska toho finančného prístupu a tak ďalej. Či není náhodou prostě vytláčačom tohto publikovania časopisov prostě responsivní design, či to není prostě jednoduchší riešenie, ako úplně obísť celé story, ako tam zaplatíte, povedzme, nejakú registráciu užívateľov a tieto veci, nech sa proste vytvorí jedno nejaké dobré CMS-ko, ktoré vizuálne bude spĺňať tie štandardy, nech tam je proste urobená responsivita proste pre smartfóny, iPady, široké, vysoké, hociaké a nech to vyzerá proste dobre všade. A či to proste nie je jednoduchšie, ako proste dávať nejaké poplatky App Store, ako proste potom to takým náročným spôsobom obchádzať. Ďakujem. Tvoje odpověď má 2 části. Za prvé, jedna je to, co jsem říkal, že chceme, aby to byl zážitek jako s časopisem. Což s použitím webových technologií jde, ale nejde to udělat úplně tak dobře na webu. Je potřeba rozlišit tyhle 2 věci. A druhá věc je, že s použitím webových technologií, responsivního designu a podobně zvládneme hodně. Ale je potřeba do toho taky investovat hodně práce, aby to vypadalo a fungovalo dobře. Pokud se tím zabýváte, tak to sám víte, že jako není to úplně zase takhle.
To je jedna věc. A druhá věc, pokud chceme, aby to vypadalo dobře z hlediska grafického, tak si myslíme, že prostě bychom stejně na tom webu s tím strávili víc času než na tom InDesignu. Museli bychom snížit naše nároky, museli bychom to udělat víc šablonový. Například ten telefon, my bychom strašně rádi dělali nějakým jednodušším způsobem než tom InDesignu, protože by to bylo efektivnější, protože tam ten layout je opravdu jednoduchý a takhle to teče dolů a nazdar. Ale ten iPad, vlastně, když chceme udělat, aby vypadal fakt dobře, když si s tím chceme fakt vyhrát s jednotlivýma článkama, když chceme udělat něco jako je to Palladium, tak to si myslím, že prostě v CMSku neuděláme. Ne, rozhodně, myslím si, že ty náklady by byly vyšší, než to udělat v tom InDesignu, protože vlastně ta šablona by stejně se musela přizpůsobovat. Jako nemyslím si, že by to šlo udělat tak univerzálně, aby to šlo použít znova a znova, když máte jiný rozsah produktů, jiný rozsah textu a podobně. Neříkám, že jako můj názor je stoprocentně pravdivý, jako rád se podívám například na řešení, které by to zvládlo, protože pro mě by to znamenalo třeba snížení nákladů a podobně, ale prostě takový řešení jsme zatím nenašli a ten lidský přístup tomu dává tu hodnotu navíc, že to prostě vypadá dobře, je to odladěný, není to prostě CMSkem nalitý. No. Já k tomu jenom dodám ještě jednu věc a to je, a my poměrně děláme neustále dost intenzivní analýzy toho, jak se lidi chovají na těch mobilních platformách, ať jsou to tablety nebo telefony. A tam jedna ze zajímavých statistik, kterou my sledujeme neustále, je, kde lidi tráví nejvíce času. A ono více než 80% času lidi tráví uvnitř aplikací a ne na webu jako takovým. Takže ono samozřejmě, jako existuje hybridní řešení, že vy vezmete webový obsah, zabalíte ho do nějaké aplikace a budete ho distribuovat jako aplikaci, což je teoretická alternativa, ale čistě prostě mít headliner jako headliner.cz a očekávat, že vám tam ty lidi v tom stejném množství budou chodit, se ukazuje jako poměrně nereálná. Tuhletu chvíli. Z těch mobilních zařízení. Z těch mobilních zařízení samozřejmě. My vlastně nemáme headliner. Já můžu ukázat, je poměrně jednoduchý web, který v plní funkci vlastně čistě jenom informativní. Který jako jenom vám řekne, kde si to můžete stáhnout a co v tom vydání bylo a tak. Ale protože prostě my chceme, a nebyl by problém tam dát ten článek celý, a nebyl by problém se s tím pohrát, aby to vypadalo líp. Ale byl by problém to udělat tak dobrý, jako je to na tom iPadu, na tom webu. Bylo by to drahý, protože prostě by tam musel, jako bychom se museli pronajmout nějakých několik Indů nebo Číňanů a to by to pro nás prostě dělali jako pak za náklady, které by dávaly smysl. Ale pro nás furt dává větší smysl dělat to v tom InDesignu, než to dělat na tom webu. Já neříkám, že váš přístup k nějakým konkrétním věcem nemusí být jiný. Já mám pocit, že například Reportér, teď nevím, některý z těch nových časopisů, má publikační systém, který je postavený hodně na CMSku, hodně na šablonách a mají prostě předpřipravených pár šablon, jak ten článek bude vypadat, fotka, galerie a podobně. A je to extrémně rychle připravený a je to efektivní. Ale je to něco jiného, než to, že my chceme udělat jako fakt hezký časopis. Takže tak. Tak, já vám děkuji všem za vaše otázky. Ještě jedna otázka. Mě už bolí nohy, ale to přeču. Takže už mě docela tlačí na tý židli zadek, tak nebudu dlouhej. Já se vrátím k těm odpovědím, které jste říkal. Říkal jste, že jste došli do nějakého bodu, kde jste spokojený a že máte nějaké cíle. A mě by zajímalo, pokud to není tajný, kolik teďka máte individuálních přístupů a stažení a kolik je ten cíl? Jediný, co vlastně my k tomu říkáme, že máme čtenost, která teď přesahuje 15 000. Takže tak. Zajímá. My jsme, když se podíváte na všechny projekty, které tady vznikly, OK, srdceři jsou možná ještě větší punk než my, ale když se podíváte na Dotyk, Echo, Reportér a tady ty velké projekty, které tady vznikly, tak my jsme proti ním fakt těžký punkáči. My jsme DTP Studio, který se rozhodlo dělat časopis, nahnalo dohromady
lidi, kteří o tom umějí psát. Pak ještě nad něma je potřeba práskat byčem, aby to odezdali, tak to asi znáte. A za vlastní prachy, to je důležitý, jsme to začali vydávat a zkoušíme vlastně, jako, jak to bude fungovat. A například najmout si obchodníka, který bude se živit jenom tím, aby prodával inzerci a musí uživit sebe a ještě ten časopis, tak je vlastně jako do určitý fáze pro nás nerealizovatelný. Takže my jsme teď ve fázi, kdy se nám podařilo za půl roku výborně vyrůst. Dosáhli jsme fakt na čísla, které jsme mysleli, že budeme mít na konci roku, tak jsme měli na konci prázdnin. Máme na to perfektní odezvu od lidí z branže, ať muzikanti, promotéři, Music City, který prodává vybavení. Máme na to teda, což je taky důležitý, perfektní odezvu od čtenářů. Musím říct, že když jsem viděl na Google Play, že máme hodnocení asi 4,8, tak jako jsem vlastně pyšnej. Takže myslím si, že je to skvělý. A teď do toho prodáváme inzerci, ale narážíme na to, že jsme prostě malá firma, která je DTPko. My jsme vydavatelství, za náma nestojí miliony. Když se projedete po magistrále, tak uvidíte tablet média s dotykem jako na spoustě billboardů. Někdo toho nasypal miliony a oni mají na to, aby se postavil velký tým, který to prodává. My rosteme v mezích toho, co jde, ale rosteme a myslíme si, že se nám vlastně jako podařilo se dostat na tu trasu, kde to bude znamenat, že uspějeme, což teda nechci zakřiknout. Ale myslíme si, že to ukazuje, jako že se dá tady udělat i oborový časopis, který není tak široce zaměřený jako třeba Dotyk, Echo Reporter, a který může uspět. Obávám se, že neřeknu přesnější věci, ale říkám, jako děláme to z vlastních peněz nebo z peněz mýho šéfa a jako prostě si koupí o auto míň. No. Tak jo, já vám hrozně moc děkuji za vaši pozornost, za vaši trpělivost. Mluvil jsem tady výrazně díl, než jsem chtěl a vůbec měl v úmyslu vás trápit, takže vám děkuji za 2 hodiny vaší pozornosti. Pevně věřím, že nějaký informace jste si odnesli. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak jsem k dispozici. Kdybyste chtěli na mě kontakt, tak vám ho rád dám, ať už jenom třeba kvůli konzultacím, protože jako chápu, že každýho potřeby jsou jiný, ale rádi lidem pomáháme i tím, jenom že poradíme s našima zkušenostmi, které jsme nazbírali za ty 4 roky. Děkuji za pozornost.